Ahoj, tady Packa. Já vás vítám u dnešního videa ze Star Stable. Dneska tady máme napodobování fotek, který jsem chtěla natočit původně minulý týden, ale bylo hezky a byli jsme většinou venku, takže jsem se na to vyprdla. Ale dneska už se na to konečně vrhneme a já vám chci na úvod hnedka poděkovat za neskutečné množství těch fotek, které se posílaly. Bylo toho strašně moc, bylo jich snad, myslím, že u 60 jsem přestala počítat. Takže bylo jich opravdu hrozně moc a bude pro mě strašně těžký některé fotky nevybrat, protože všechny fotky určitě nestihnu. A teda, abych nevybírala třeba podle toho, že je, ta se mi líbí, tak jsem si řekla, že to budu vybírat úplně náhodně. Všechny fotky jsem si natahala do jedné složky a teďkon budu tak nějak jako poslepu kroutit kolečkem, aby se ta složka posouvala a hejbat myší a prostě tak nějak poslepu vyberu vždycky nějakou fotku. Vybereme, zatím mám v plánu 6 fotek, pokud to stihnu nějak rychle, nebude to nějaký dlouhý, tak bych ještě možná třeba další 2 vybrala. A teda, když tohle video bude mít úspěch, tak bych ty fotky si určitě ještě nechám v té složce, smažu ty, co dneska udělám, a kdyby to mělo úspěch, tak třeba další měsíc možná, nebo někdy zase, by jsem z nich vybrala další fotky na další napodobování. Tak a my se můžeme rovnou vrhnout na první fotku. Tak, máme tady první fotku a já dokonce mám i toho koníka, díky bohu, protože jinak bych to musela asi fotit s dalším jiným marvarem, který mám, myslím, že ještě 2, ale tady ten prostě, o můj bože, díky bohu, mám ho. On je totiž strašně dokonalý, totiž proto ho mám. Tak. A teda nebudu ani, nemusím si ani připravovat žádný setík, protože na fotce je koník sám. A pokud se nepletu, tak je fotka focená v Eponě na to, nebo ne na tom, u toho altánku, pokud správně koukám. Takže to tam jdeme omrknout. Tak, jsme tady. A tady jsou takhle ty lavičky a já bych řekla, že si musím stoupnout takhle tady. I když možná trošku dál od nich, já vůbec nevím. Asi takhle? Ty brďo. Asi takhle. A nebo možná trošku víc dopředu, protože mezi tím ocasem a tou lavičkou je trošku víc těch tulipánů vidět. A teďkon teda potřebujem chytit správně tu hlavu. Kuk na nás. Jde moc. To já vůbec neumím trefit. A já tu mám ptáka! Tyvo! Bože! Jako, chápete, aby by pták zkazil... Já tu čekám hodinu na to, než ta potvora otočí hlavu tak, jak já potřebuju. Aby mi to do finále zkazil pták? Ty ten motýl. Proč tam slečna nemá ani jednoho motýla, ptáka, nebo prostě všechno, co mě tady obtěžuje? Včela. Ach jo. To budu muset ve Photoshopu vymazat, nebo já nevím. Vypadni, odleď si na kytku. No, nevím, jestli mám úplně přesně tu hlavu jako v úhlu. Ale už tu jsem snad věčnost. A vůbec nevím, jestli se mi to líp podaří. A zase mi to tady prostě hyzdí pták. Mě tu prostě oxidujou včely, motýly, ptáci. Slečna tam nemá vůbec nic, takže nevím, prostě nedělám chybu, ale každopádně necháme to takhle a teď se pokusíme teda nějak o co
Tady mám narůžovělý, tak já nevím, asi takhle. A trošku, já nevím, ze světla. Já se přiznám, já si s tady těma posuvníkama vůbec, ale vůbec neumím hrát, jo. Takže doufám, že tu fotku nějak jako nedodrbu. Každopádně, já nevím, mě přijde, že nemá úplně úplnou tmu na té fotce, ale tady mi přijdou ty mraky hrozně narůžovělý, já nevím. Teď to trošku přiblížíme, protože jdou vidět jenom ty opěradlé lavičky. A asi takhle, jak? Já nevím. Dejme tomu. Ale prostě ta obloha je, já nevím, bych řekla tmavší na té fotce. Ale zase ten kůň mi takhle jakoby v tomhletom kontrastu vůbec nepřijde na té fotce. Já vůbec nevím. Možná takhle? Tyjo, já vůbec nevím. Jak to fotíte, ty sakra lidi? Já to vůbec neovládám. Aha, možná jestli tam nemá ještě trošku tohohle. Já fakt nevím, jo, já tady to prostě nevím, já vždycky jdu nějak tu fotku vyblejsknout, jo, prostě si to nějak napolohuju, tady cvaknu tohleto, možná k tomu přidám ten brightness a kontrast a jdu dál, jo, ale jako takhle, asi, já bych to radši nechala, než to ještě zkazím. A moment. Protože autorka má na fotce tady takhle v popředí ještě trávu. A já tady žádnou trávu nemám. A to mám jako nejvyšší grafiku. Tak jako vůbec nevím, jestli... Kde je problém? Kde se stala chyba? Ale trávu tam nemám. Takže se za to omlouvám. Já vůbec nevím. Jakože kdyby... Já fakt nevím. Já to takhle vyblisknu. Jo, tady prostě tráva není, to vidíte. A to mám přísahám bohu, stůj! To mám přísahám bohu, grafiku, prostě všechno na nejvyšší. Kde je moje tráva? Ale stojí před těma lavičkama, nestojí za nima a ani za nima není teda tráva, tak já nevím. Takže se omlouvám. Není to třeba focený tady? To je blbost. Tam. Tady ale tráva taky není. Ty jo, normálně zradila mě hra, nemám tu trávu, nemůžu náprobit. Tak nic, tak doufejme, že se to trošku povedlo. A my si všechny ty fotky na porovnání ukážeme až na konec. A teďkon jdeme na další fotku. Já mám teda fotky všechny předlosované, přiznám se, losovala jsem si je včera večer, aby jsem se dneska nezdržovala. A teďkon teda nevím, protože na fotce je kvarter. Ale s úplně jiným účesem. A toho já prostě nemám. Takže si vezmu tady našeho Windstorma a prostě to zkusím s ním. No, lepší to. Účes se mi u ní měnit nechce, protože mi se strašně líbí tady tenho speciálního, můj bože. Tak, a teďkom popravdě vůbec netuším, jestli se mi podaří udělat set, protože já budu muset nakupovat. My si to tak jako spojíme s nakupovačkou asi, protože já tady ty věci vůbec nemám. Vůbec nemám. Pokusím se to teďkom teda aspoň to, co mám, na něj naházet. A to, co nemám, půjdeme si koupit. Teďkon si nejsem jistá, jestli ta růžová podsedlovka. Ne. Tak tu nemám. A není to netopová? Ne. O můj bože, musím si koupit podsedlovku. A já vůbec nevím, jaký to je tvar, jestli to je tady ten hranatej westernovej, jakoby, nebo... Ale fakt ji nemám, moment, koukneme se do globálu. A je teda černo-růžová, tak zkusíme... To bude ona. To bude ona, 8500. Tak si vezmeme prachy. Vezmeme si penízky. A já teď nevím, kde mám. Tady si vezmeme penízky. Nebo že bych utratila zbytek truhliče. Ne, utratíme tady to. Půjdeme na vykopávky utratit.
Tak. Ale musím si vyprázdnit ještě inventář, protože tady toho mám hrozně moc a určitě bych. Kam já dávám? Tady dávám. Určitě by se mi to sem nevešlo. Takže jdeme pro podsedlovku, triko, klobouk a ty příšerňácký brejle. Ježiš, to jsem nechtěla. A parelku, samozřejmě, parelku. Tak, Doufám, jsme že na jo. Starshine Ranchi. Doufám, že jsme kompletně hotoví. Lepší vlasy nemám, nebo respektive ty krátké vlasy nemám. Tady to je tak jako barevně asi nejblíž a celkově asi střihově taky nejblíž. A teda musím říct, že tenhle ten outfit není úplně můj šálek kávy. Vůbec, jako bych to nebyla já. Ježíš, tady to hrozně řve. Momentíček, já se omlouvám, já to tady trošku takhle stlumím. Tak, a teďkon to nějak správně napolohovat. Ona má slečna toho koníka tady, bych řekla. Mně se rozbila hra, já tu nemám taneček. Tak já odjedu s celým koněm. No to si děláte ze mě srandu. Jedna nevinná fotka a takový peklo tady člověk prožívá kvůli tomu. A už to tam je. Hej. To jsme si nedomluvili. Počkat, já tam musím vyfotit fotku. To nejde jako takhle mě vyhodit. To si ze mě dělají srandu. Jak jsem se tam předtím dostala, to mi neříkejte. Takhle budeš stát, ty herko jedna. Viděli jste to? OK. Bože, ano, toto je ta poloha, jen ten kůň mi to kazí, že čumí úplně jinak, než by měl čumět, ale ne, ano, takhle já to nechám. Já se omlouvám, že ten kůň nekouká tak, jak to, ale já tady málem strávila mládí, abych chytla vůbec takhle ty nohy. O mi bože. OK. Tak, teďkon co? Teďkon tmu, protože tam má taky tmu. Teda nevím, jak moc velkou, jestli. Asi možná takhle bych to dala. Tady jde vidět ten kýbl. Teda, co to melu? Ten sud jsem chtěla říct. Ano. Já jsem dement. OK, tak lepší to asi nebude. A my se vrhneme na třetí fotku. Tak, na třetí fotku já si zase nechám koně, který sice má jinou barvu, ale je to pořád tady to plemeno.
A teď si nejsem úplně jistá, kde mám sebrat tenhle kabát. Pro boha živýho, já jsem ho snad v životě ani neviděla, natož jako... Počkej, že by to byl tenhle. To je... Aha, to ani nevím, že existuje. A ten je hezký, jak to, že ho nemám? To je netopový, nebo je topový, jak to, že ho nemám? Nechápu. Tak jo, to máme. Tady to se pak uklidí. A teďkon ještě půjdeme zpátky do skříně, protože nemáme zbytek. Tak, teďkon teda si vezmeme, no, co? Já nemám ty světlý vlasy, pane bože, co já budu dělat? Time to shine just like a diamond. Yeah. When life is rough and I ain't with that funny stuff, I use it all as motivation, but it's hard to have the patience. Watching time fly by might be the hardest thing I have to do in life. Frustrated that I ain't where I want to be yet, but I know that I'ma make it if I chase that check. Yes. Cause I done seen the time go by for too many years now when the stars were aligned. Cause I done seen the time go by. Yeah, I done seen the time go by. I've been waiting all my life, and it was right before my eyes. Watching all this time slip by, now I realize. I've been waiting all my life, and it was right before my eyes. Watching all this time slip by, now I realize. You know I've been waiting. Bandáže, ne. Já mám takový pocit, že tady to je fotka Albušky zrovna. Protože ta takhle vždycky vypadá. Já mám nějakýho rozbitýho panáčka a koně, nebo já nevím, ten Starshine Ranch dělá divy. Tak, oh, mám blondětý, ale s tím zeleným tím tam dole. Takže, ale je to nejblíž, takže budeme se tvářit, že to vypadá hrozně. To by se bude ono. No nic, budeme se tvářit, že to je ono. Tak a někde tady, myslím za touhle skálou, s tímhle kopečkem asi, myslím, by měl být ten táborák. Ano. Tak, teďkon tam nějak hezky naaranžovat koně. No mi přijde, že je blíž k tomu stromu. Nevím, asi takhle? Ježiš, mi přijde, že ten kůň je křivej. Počkat, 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 to ne. No, uvidíme. Uvidíme, uvidíme. A teďkon, tak nějak... Asi takhle? Ty, já bych řekla, že ten kůň je blíž k tomu vozejku, nebo jakože víc dozadu ho. We settled for the
Tak to necháme. A teďkon je tam vzadu takový to na fialovělý... Na fialové... Na fialovělá obloha, takže bych to asi nechala klidně takhle. A teda kazí mi to teda ty vlasy a ten kůň. Ale jo, necháme to takhle. Tak, další fotku zase nebudeme potřebovat kupovat set ani nic. Já si tady koníka odsedlám, protože zatím z těch vybraných myslím, že už tenhle ten koník, tady to plemeno nepotřebuju. A budeme potřebovat tadyhle krešíka, což jsem ráda, že tady ta fotka padla, protože zase, i když jako já těch vildíků mám hodně, i když těch vildíků je hodně, a já bych si možná tady to měla poklidit, to je bordel, bože. No, dobře. Tak a další fotka je focená na Doyle Abbey, nebo Doyle Abbey, nebo já nevím, jak Doyle's Abbey, jestli to správně vyslovuju, a na tom hřbitově. A má takový rozmazaný pozadí, takže nebudu to dělat ve Photoshopu, budu to dělat, udělám to přes Reshade, kde si rozmažu to pozadí. Tak, a je to přímo takhle před tím oknem. A kousek před těma tulipánama. A řekla bych, že tady před níčky, když si to takhle... Je část toho chodníčku, ale ono to vypadá, panečku, že to je až před tady tím šutrem. No... Ale nepřijde mi, že by to bylo zas až tak daleko od těch tulipánů. Ty brďo. Dobře, zkusíme to tady. Počkej, ukaž to. Ale jo, to by možná šlo, když ještě trošku couvnu. Tak, teď si to teda rozmažeme. Já tady mám, teď nevím, jestli... Ukaž tohle. Ne, na tady to rozmazání bych si musela vypnout grafiku. To určitě dělat nebudu. Dám si tam ten můj. Se omlouvám za to přesvícení a doufám, že to na tý... Doufám, že to chvilku přežijete na tu fotku. A... ukažte to, já se ještě podívám, jestli ve fotomódu bude dobře vidět. Omlouvám se, že vám to teď zase určitě vypaluje oči, tady ty tlačítka. Já to hnedka po fotce vypnu. Tak, a teď se nějak napolohovat. Takže si lehneme. Když ono to je asi možná ještě víc rozmazený. Takhle možná bych to viděla. Tyjo, já nevím. Mně tam chybí tady ten šutr, co je na té fotce taky, ale... Zase, jak kdybych šla blíž před něj, tak... Moment, já to mám ještě... Já bych to potřebovala rozmazat asi ještě víc, takže si tu grafiku budu muset vypnout, ale budu mít prostě hnusný stíny, já to nerada používám, proto já mám svůj vlastní preset. A na který nepotřebuji ten anti-aliasing, nebo nevím, jak se to vyslovuje, vypínat, jo. Takže bohužel musím takhle vypnout. Je to rozmazený víc, jo, když to teďkon vidíte. Ale zase to nemáte přesvícený. Takže na to můžete koukat. A já fakt nevím, jestli mám jít teda blíž trošku. Zkusíme to. If you let me walk away,
Jinak, kdyby se někdo ptal teďkon, protože určitě ne každý to znáte, s čím tady teďkon jako šaškuju s tím rozmazáním a tak, tak je to program Reshade. A já vám můžu dát odkaz i na Míšu, která vlastně na něj před časem dávala návod, jak ho nainstalovat, kde ho stáhnout, nainstalovat, jak ho zprovoznit. Takže, o mi bože, ten kůň, já jsem to nestihla, ne kůň, ale já jsem plbec. Tak. Když já fakt by mě zajímalo, jak to dotyčná autorka fotky vyfotila, protože mně to přijde, že je to víc jako z úhlu, já nevím. Ona má tu hlavu tak jako víc z úhlu takhle, ale přitom ta fotka je z úhlu takhle a já prostě nechápu. Já vůbec nechápu, jak se to fotily, ty všechny fotky, protože se to prostě nedaří. Vůbec se mi to nedaří napodobit, ach můj bože. Já jsem fakt tak strašně neschopná. Každopádně, teďkon tady dáme ten jakoby růžovej nádech. Trošku. Doufám, že to je vončo. A asi to... Takhle bych to možná nechala. No, lepší to bohužel nebude, jsem prostě neschopná. Zjistila jsem, že jsem neschopná, vůbec to neumím. Teďkon ten preset zase vypneme. Reset. A ať máme zase hezkou, normální, funkční hru. A jdeme na poslední fotku, kde teda budeme potřebovat, ježiš, díky bohu, že jsem si ho koupila, protože budeme potřebovat andálka z Open House. Já se divím, že při mý smůle byly vybraný, když to tak řeknu, ještě fotky, který nejsou zase až tak náročný. Když teda, jak jste si všimli, já mám dost, nebo dali mi už tyhle ty jednoduchý, dost velký záhul, ale byly tam fotky i třeba z vánoční vesničky, který pochopitelně, já nevím, jako bych určitě nevyfotila tady, že jo. Byly tam fotky z různých jakoby eventů, který prostě nemám šanci vyfotit. Takže prostě vy jste strašně zákeřňáci, jsem zjistila. Tak a musí jít vidět ten domeček za náma. Ale nejde vidět to silo ošklivý, takže takhle půjdeme víc sem. A nejde vidět ani ten mlýn. O můj bože. To jak? Že by tak? Ale nepřijde mi, že by autorka fotky byla tak blízko k tomu plotu za ní. Ježiš, se ho lekla, ty vado, fuj. Bože. Dobroš, zdávám to. Zdávám to, uděláme to takhle. Doufám, že už to bude... Doufám, že se to dá dát. Trošičku toho domečku nahoře je. Silo nejde vidět, mlýn nejde vidět. Budeme se tvářit, že je OK. Tak a máme tady poslední fotku. A my si to tak jako spojíme trošku s nakupovačkou, protože na téhle poslední fotce je hnědej frýsáček. A já hnědýho frýsáčka nemám a popravdě nemám ani v plánu si ho kupovat. Ale mám v plánu si koupit ty dva
dračí koníky, díky kterým jsem si koupila i starcoiny, ano. A hlavně i protože teďkon teda mě Star Stable ohromil hrozně tou jízdárnou. Musím přiznat, to je fakt jako, umy bože. Sice jsem furt na ně naštvaná kvůli tomu, jak jsou neschopný odpovídat na podpoře. Jdem to utratit, umy bože, Kriste pane, ne, takových peněz. Já samozřejmě zase k tomu musím mít i tyhle sty, i když mě prostě úplně neskutečně štve, že jsou to prostě stejný mazíčci jako k těm vodním koním. Ale já bych to nepřežila, kdybych měla koně a neměla k tomu mazlíčky. Takže každopádně, vezmeme si tady. Já popravdě nemám pro ně připravený jméno, protože já jsem chtěla udělat nakupovačku ještě jakoby v týdnu, kde je koupím. Ale teďkon teda tady ta fotka mi úplně změnila plány. A já vůbec nevím. Já nevím. Já vůbec nevím, dobře, koupíme si prvně toho, protože tam to bude odsejpat trošku rychleji. Mně se strašně líbí tyhle ty jejich jména, protože oni jsou prostě takový, jako takový fakt dračí jména, jak z toho, jak se to jmenuje, ze Skyrimu a fakt prostě úplně boží, ale prostě to nejde. Takže dáme Apokalypse opět. A nebo Abyss není špatný. Apokalyps. No, a co ty? Sakra práce. Co s tebou? Tak to bude prostě Emerald asi, nebo já fakt nevím, co by to jako mohlo být. Tady nechci úplně zdržovat. Mám ještě plány dneska. Emerald Titan. A je to vyřešený. Tak jo, to jsme si trošičku jakoby spojili napodobování fotek s nakupovačkou. A teďkon teda si půjdeme pro toho hnědýho, pro toho Apokalypse, kterýho teda doufám, že osedlám, protože já vůbec nevidím, co je tam, je to zadečko, to možná ta letní teďkon z eventu. Uvidíme. A ještě tady prodám vykopávky, protože to tílko vůbec nemám. Teda mám dojem, že ho vůbec nemám. A zbytek bych mít měla, až teda na ty rukavice. To vypadá jako hnědý bezprstý rukavice. Já ani netuším, že jsou ve hře hnědý bezprstý rukavice. Tak, každopádně. Uf, to bude, já už úplně vidím, jaký to bude záhul tady chytit zase tu fotku. Správně koně, aby stál, ještě tu ovci a ještě zároveň tu pózu, to follow. To už úplně vidím, jak tady budu další 4 hodiny. Tak, šup, jedeme. Změníme. Jo, to by mohlo jít, to by mohlo jít. Sice to myslím, že není úplně o, nebo já nevím, jestli možná to je ten kůň. Já fakt nevím, jestli to je ten hnědej, nebo jestli to je tenhle magický. Tak, a letíme teda zkusit tu fotku trefit. A tento týden jinak ještě potom vyjdou aktulky určitě. A ještě bych chtěla vydat hvězdičky. Teďkon bych se chtěla hodně zaměřit na ty hvězdičky ve volném čase, protože ty hvězdičky už jakoby, jo, až vydám hvězdičky, tak samozřejmě už jakoby potom je budu mít z krku, že jo, dokud nevydají třeba zase novou oblast s novýma hvězdičkama, ale nebudu potom už jakoby mít milion věcí roztočených. Ten koník stojí tady takhle před tím keřem. No, ty vado, ono je tady víc ovcí, no tak to je super, no. To bude bomba. To jsem tak jako s tím nepočítala. Tady si připravím ten follow, protože ta ovce se blíží. Kde je ten follow? Tady. No hele, sice to není úplně jako to. Já nevím, jak to vyfotit. Ach jo. Ne, tady jsem nechtěla stát. Já už nevím.
zase peklo. No do háje. Já se z toho picnu, ale jo, asi nějak takhle. Já ještě zkusím toho koně připarkovat kopičku dopředu. Jo, ano, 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 už to vidím. Podle těch pampelíšek se budu řídit. Tím pádem toho koně trošku do... Bože můj. Kde jsou ty pampelíšky? Tady. Doufám, že mi tam ten kůň teď takhle nezatancuje tu piafu, nebo co to tam dělá, protože to mě až... A teď se mi sem řítí i ta hnědá a to je průser. Ta tady vůbec nemá co dělat. O můj bože. To si děláte srandu. Já to nevyfotím. O mi bože, to je blbá fotka. Já se autorce omlouvám. Ach jo. Pojď sem, ty. Ty tady budu sedět věčnost. O mi bože, ne. Já potřebuji ještě něco jiného udělat. Ježiši, mě se jde zase ta hnědá. No, já se z toho picnu. Mě to prostě ta hnědá kazí, ona tu nemá co dělat. Já jak tady dlouho čekám a prostě snažím se to vyblejsknout, tak oni se tak nějak jako se synchronizovali a začali se tady prostě ty ovce hemžit a já mám tu ruku teda trošku jinak. Ale jako fakt už, tyjo, už to zdávám, protože fakt ta ovce strašně dlouho chodí. A já potřebuji ještě něco jiného udělat. A tady tam prostě, tady ta kráva, tady. Mě to úplně kazí. Ach, můj bože. Vůbec nevím, kde je ta hnědá a doufám, že se tam někde zasekne. Protože jestli mi teď tady vyleze nahoru, tak se naštvu. No ne. Já to prostě bez ní nevyfotím. To bych tady musela stát asi 4 hodiny, aby ona... Já ji můžu zakrýt takhle zadkem. Nebo zadkem asi ne, protože to je jiný úhel, ale... Zakryju ji hlavou. Sice tady ta ovce má mít hlavu někde tady takhle už jako u mě, ale... A ten kůň má úplně jinou pozu. Já to zdávám, já se omlouvám, ten kůň je prostě vůl. Ach jo. Já mám tu ruku takovou paprčku vykloubenou, ale nevadí vůbec. Cvak a je to. Zdávám to. Tak jo, dnešní video je u konce. Já moc krát děkuji za zhlédnutí, děkuji všem, kteří se zapojili do tohoto videa a zasílali fotky. Mrzí mě, že jsem nemohla vybrat víc fotek, ale bylo to časově strašně náročný. Ale fotky mám tady ještě všechny uložený a když zase naberu trošku času a náladu na takovýhle video, protože samozřejmě pokud na to člověk nemá náladu na takovýhle čančání těch fotek a těch koní a setů, tak potom to video stojí za prdku a nebaví to ani mě, ani vás. Ale určitě, když bude nálada a čas a bude to mít úspěch tohle video, tak furt ty fotky v počítači mám, tak bych vybrala třeba zase někdy nějakých pár fotek a
Teda pro dnešek je to všechno, já se s vámi loučím, tento týden se uvidíme ještě u aktulek a možná u hvězdiček, který bych už chtěla tak jako dokončit, proto bych se na ně chtěla teď zaměřit, ať už je mám z krku. A pak už bych zase chtěla zpátky na ARK, protože ten hrozně dlouho nevyšel a lidi, kteří jsou tu jenom kvůli ARKu, tady asi se úplně nudějí na Star Stable a ani na to určitě nekoukají, tak abychom potěšili trošičku i fanoušky ARKu, tak potom už bych se zase chtěla zaměřit trošku na ten ARK. Tak, pro dnešek se s váma loučím, mějte se krásně, ahoj!